povolání. Student? Jsem student povolání. Teďka rozvíjíme firmu a tohle je jedna z věcí, která vznikla tehdy, když jsem začínal s netem. A takže vám vlastně chci ukázat, co to je. Někteří by to třeba mohli něčemu použít. A hlavně bych vám chtěl ukázat, proč je dobrý jako psát open source a čemu vám to pomůže. Proč ten doplněk vlastně vznikl? Tak starý IEčku, nějaké IE6C, byl takový to naprosto úžasný, na Windowsech, takový to naprosto úžasný bug, kde když jste vzali flash a otevřeli jste ho v Mozile a vytvořili jste z něho požadavek na server, tak vám to poslalo ku PC Internet Explorer. Takže vám to krásně porozbilo session. A v té chvíli se vám se zesypala celá aplikace, jak nebylo vůbec jasný proč. To je jako jeden z důvodů, proč vznikl multiple upload, protože jsem potřeboval nějak inteligentně odesílat soubory na server. Další věc bylo, že jsem to chtěl nějak čistě integrovat s NetApps, naučit se snete a zároveň získat feedback zadarmo, což se povedlo díky tomu, že jsem to dal open source prostě na GitHub a jako pak jsem se na tom naučil spoustu věcí a to je to, co bych vám chtěl doporučit. Když se na to podíváme tak z nadhledu, tak je hlavní třída multi-file upload, které se strkají dvě věci a to je UI, což může být file upload nebo upload diffy nebo whatever, co si prostě napíšete. A druhá věc je, že to potřebuje model, kde to ukládá ty uploadované soubory. Prostě, když tomu dáte, tak máte prostě vyřešený upload souborů na vaší aplikaci a bude to fungovat i na starých počítačích. Protože tam je tam možné to automatický fallback, že těch UI tam můžete dát víc. A pak tam máte prostě na tenhle 4 upload a třeba podle upload. A ono se to prostě použije nejlepší možné. Současně jsou podporovány tyhle UI. Doporučení jsou ty první dvě, ty další jsou takové jako jsou tam, ale spíš bych to chtěl, aby to někdo ještě se tam ujal a spravoval to, protože já osobně to nepoužívám, takže se to funguje, ale jako není to úplně tak dobré, jak by to mohlo být, to je zda pro vás. Strašně rád to rozdělím na menší projekty a dám vám už práva. Zase naučíte se na to, dostanete feedback od komunity. A ještě si vás tady budou lidi pamatovat. To samé platí s tím modelem. Tady jsou několik modelů, ten potřebuje někam ukládat ty rozstavované soubory. Má možnost tam zase modulárně, to budete naspat do Divi, to znamená, nechám to uložit v databáze, je tam podpora té abstrakce, to používám na debugování, to můžeme asi přeskočit. A SQLite je taky jasné, vytvořím soubor, ukládáme, potřebujeme to žádný backend. Zase dá se to rozšířit jakkoliv dál, prostě pro doktrínu je tam potřeba, je to pomocí interfejsu definovaný, takže stačí asi dvě metody a jedete. Instaluje se to tak jako zatím teďka ještě trošku zvláštně, to je tak jako i otázka na vás, pokud někdo víte, strašně rád bych to nějak zlepšil. Dáte do bootstrapu jeden registr na volání metody. Tohle by se dalo vyřešit tak, že se použije date container, snad to, že se bude. Do hlavičky v šabloně si dáte tady to get-head, ono to ignoruje nějaký kousek JavaScriptu a naše to ty části JavaScriptu z těch interfejsů, které jste si zaregistrovali, takže když používáte pull upload, tak se naště jenom pull upload, ten zbytek se zůstane jenom uložený, jde na serveru. A jak to mělo mu samotnou, než jste zvoucí kompouzdu, klasicky. Akorát potom musíte přijít do té aplikace tyhle byla žádky, aby to fungovalo. Plánujeme tam teda přejít na ten DI, to zase bych strašně rád, pokud někoho to zaujme, tak prostě pojďme do toho, udělejme tým a spravme to. Můžu ukázat, jak to funguje, jak se to jednoduše dělá. Možná budu asi spíš zkusit mluvit na hlas, nebo je to v záznamu tohle, nebo ne? Co? Ten zvuk z toho? Bude. Jestli mi to můžeš prostě podržet. Tak já jsem si tady stáhnul. Ta aplikace má dvě části. Na
na GitHubu. Připáme do doplňku. Mám možnost to v Composeru načíst tohle do své už existující aplikace a pak tam přidat ty dva řádky a jedu. A nebo pokud chci teďka něco zkoušet, tak tady mám buď to živý demo, to nechci, nebo na GitHubu je example. A ten teďka stáhnu, ukážu vlastně, v čem se to liší, fakt jsou tam jenom ty pár řádků. Tak dělal projekt. To je vlastně porknutý sandbox, nete, kde multiple. To tam nakopíruji. Je to porknutý sandbox, kde vlastně jsou přidané ty dva řádky a člověk si to může rychle vyzkoušet, že to není celé všechno, co potřebuje pomocí toho Composeru. Takže teďka jenom počkáme, až to najede. Můžu napsat, že jsem se s něčím hrál. Mám to tam. Ve složce www pustím ten integrovaný PHP web server, co jsem si tady udělal ikonku v Total Commanderu. To nemusel psát. Může to fungovat. Jo, teďka přichází další část, kterou bych strašně poprosil komunitu, aby s tím mohla pomoct. A to je řešení závislosti JavaScriptu, že se používá teďka hodně bower, jak se to vyslovuje. A tady by to bylo dobré řešit nějak jako integritně s tím, co se děje na serveru. Tehdy, když nainstaluju UI na serveru, že to chci používat pull upload backend, tak bych chtěl nainstalovat i pull upload frontend. Tohle je zase super, pokud se tomu někdo chcete věnovat. Jsem úplně otevřen. Teďka se to musí řešit tak, že vezmu tady složku www, dělám tam multiple file plot, to je přesně napsané, skopíruji tam z toho, co se mi stalo přes ten Composer. Public. Musím to tam nakopíruji, což je prakticky ten JavaScript. A v té chvíli je to. Proti tomu sandboxu, co jednete, tak se tady fakt objevilo jenom pár řádků, bootstrapu. Je tady ten jeden řádek navíc. A ve výchozím nastavení se používá ten HTML 4 uploader a pokud to jde, tak se použije pull upload. Je to tam jako zatím automaticky, v budoucnu bude zase ten DI container. V šabloně v template, tak tady mám ten jeden řádek v té hlavičce. To je vlastně všechno, co jsem tam musel udělat. A teďka, když se podívám do presenteru, tak mi ve formulářích přibyla nová metoda. A můžu na klasickém formuláři, nebo prostě new form, tak můžu volat add multiple file upload a už se to nalinkuje celé dohromady a v té chvíli se mi tady vyrenduje takový pěkný uploader, já můžu něco přetáhnout, odešku to, no to je validace, to počkej povinný, odešku to, mám to hotový.
Když to samý, teďka v tom Bootstrapu, tam řeknu, že chci používat nějaký jiný frontend, což můžu udělat tady. Tak řeknu, nechci používat ty výchozí, smažuje, dám tam ten HTML 4 uploader, což je jako kvůli kompatibilitě s nějakýma starýma prohlížečima, dám tam upload diffy a šup a jdem na upload diffy. Takové modulární. Jo, máme tady. Tak. To jste takový výhled do budoucnosti. To jste takový výhled do budoucnosti. Co bych strašně rád poprosil vás, pokud se toho vlastně vůbec ujmou, tak úžasný by bylo, kdybychom do toho z toho přidali daily container. Pokud se s tím chcete jenom naučit, tak napište mi, nebo si teďka se mnou potkejte, tak do toho. A přidat UI v českým HTML, to byla přednáška minulá po sobotě, to se mi velmi líbí, že je to takové lightweight a určitě to tady má svoje místo. Pokud se ten repozitář rozdělí na to, že byl ta první slide s těma třema kostičkama, takže to bude každý svůj repozitář, každý UI bude mít svůj repozitář, každý model bude mít svůj repozitář, tak to může spravovat různý lidi a bude to všechno takový hezčí. A to je vlastně všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji za pozornost.